číslo 27. Michal Masiačin. Volkswagen Golf 5. generace 2 litr o síle 180. Vedle něj s 27. Michal Masiačin. Volkswagen Golf 2 litr o síle 180. Civic 1.6 o síle 140 kW. Já s vlastně servičkou nějak zaváhal. Dvojka Ladislav Susko, M3 vedle něj Michal Misiačin se 27. Volkswagen Golf. Páté generace, 2 litr, o síle 100. Ta ojnice tak asi překopával celý motor. A teď se tam bojí pustit ten plnej. Super sprint se jezdí tak, že jezdí každý s každým ve finále, takže všichni budete mít tu šanci, třeba se právě stane to, že ve finálových jízdách bude špatný reakční čas. A generace 2 litr o síle 180 Tady máme boj taky o první a druhé místo, opět nastavení.